Ale tak úplně na začátek první gol lize, bylo to tak chtěný, kopnutý. Chtěl jsem trefovat bránu, nikdo to netečoval, zapadlo to tam, takže asi chtěný. Asi to zase tak netěší, že po tomhle výsledku? Ten výsledek, pro nás je to škoda, dostali jsme hloupý gol, myslím, aby jsme dohráli poločas v klidu. Čekali, co soupeř vymyslí, a cenej gol jsme dostali na 1-1. Čím to, že to potom bylo takový trápení dneska? Nevím, první půlku jsme hráli, dařili se nám kombinace, jsme to dali na zem, dostávali jsme se do centru, měli jsme převahu a v druhou půlku, nevím, co se s náma stalo. Díky. Je to úplně to zbytečná ztráta. Tady tohle z toho jediný, z čeho nás rozdělili, tak byly jejich auty. To bylo celý. Měli jsme to pohlídat, nepohlídali. Možná to nezvíš takový, že výborný soupeř, kdo postavili jsme s tím prohráli 2-0. Nevím, to jsou zápasy, které musíme zvládat. Pokud chceme hrát nahoře, musíme tady tohle z toho vyhrávat. Takže to musíme vyhrát tyto zápasy, kdo musíme na to zradě. Přesně tak, každý zápas chceme vyhrát, jdeme do toho, ale musíme to zvládat. Vyhrát určitě chceme. Tak nevím, jestli nervózní, ale prostě chtěli jsme dát ten gól a prostě jsme se tam hnali a ne ho dát, no, takže to není nervozita, ale samozřejmě tím ubíhajícím časem ta netrpělivost přijde, no, tak 1-1 prostě doma s Hradcem je ztráta a prostě chtěli jsme za každou cenu dát gól, což se nepovedlo. Teďka jedete dvakrát ven? Takže těžká situace pro vás. Tak jdeme dvakrát ven, jdeme do Jihlavy a tam se pokusíme vyhrát, no. Prostě musíme ty body, které jsme dneska ztratili, prostě urvat jinde, no. To je jednoduchý.